Dámy a pánové, vážení novináři, rád bych vám představil naši novou generaci kosmonautů. Průměrného Američana. Sláva, šéf kuchaři. Jim Wallis, Associated Press. To má být tip? Vůbec ne, Jime. Jeden z nich prokáže, že vesmírný let zvládne i obyčejný člověk. Toby Hunterová, Minneapolis Star. Tohle také není vtip? Není Toby. A už žádné další otázky na toto téma. Měl bych ještě jednu otázku. Nemyslíte si, že je dost nebezpečné vysílat do kosmu nekvalifikované lidi? Na to rád odpovím. Jediný, co může být nebezpečný, bude, když nás pošlou na tu hroznou planetu opic. Jak to bylo? Cukr svobody. To byla naše planeta! Vy šílenci! Vy jste ji rozmetali! Proklínám vás! Všechny vás proklínám! Děkuji vám. Bohužel čas se naplnil.